Jo, měl jsem vítá vás v iDvonu za tu svou dalšího videa. A chtěl bych se vám omluvit za to, že jsem poslední době nějaký, nevím, 3 dny asi natočil. Toho moc, velmi moc za to praxe. V jednom kuse do 7 večer, takže doma v 8. Sotva stíhám dodělat věci na AF-ko, ještě nemám vůbec nic hotovýho v podstatě. Teda cosplay už je hotový. Pomalu, ještě musím dělat ten znak na ksicht, to je největší práce s tím. A to už bude hotový. A ještě připadá věci a takový blbosti. Takže to nic. Ale ohledně toho, co bude následovat. Chtěl jsem říct, že budu natočím pár videí z AFka a budu ještě přidávat nějaké fotky na Facebook. Takže během té doby, co já to dotočím, tak ještě dávat fotky, tak se když tak dívejte. Ty videa vydám až po AF-ku, až to budu moc sestříhat celé, takže na ně se můžete těšit. Doufám, že budu psát to aspoň. A v podstatě to by bylo, to jsem chtěl jen takhle informovat. Ty taky moc času nemám, musím ještě něco udělat, nevím. Takže já sám děkuji za zhlédnutí této menší informačky k Anime Festu a zatím žádné, já sám.